Zeptal bych se tě, mohl by si nám povyprávět nějaký příběh z mešity? Třeba o tom, jak vás učili, jak se správně má být žena. Na to byly celkem speciální sezení. Dobrý den, já bych tady rád přivítal Habíba, člověka, který před 10 lety vystupoval v pořadu České televize se jménem Já muslim infiltrace a infiltroval se do mešity na Černém mostě v Praze. Habíb by nám tedy pověděl něco o tom, jak to vlastně bylo, jak to probíhalo a také by nám prozradil věci, které se do pořadu České televize nedostaly. Ten pořad se natáčel 3 měsíce, kdy Habíb docházel se skrytou kamerou 2krát týdně do mešity a informace jsou naprosto šokující. Takže já vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. My si vlastně můžeme tykat. Ahoj. Ahoj. V tom původním pořadu České televize, který točil pan Jiří Ovečka, jsme se dozvěděli o diskriminaci žen, o tom, jak v mešitě na Černém mostě učili muslimy, jak se správně má být žena, aby nebyly vidět následky. Doslechli jsme se tam o tom, že muslimští teroristé jsou přirovnáváni k našemu hrdinovi Janu Palachovi. Co dál ještě se takhle dá slyšet během 3 měsíců v mešitě v Praze, když tam člověk dochází jako běžný muslim? Já jsem vlastně v té komunitě, byl jsem v tom blízkém kruhu, protože jsem se představil jako někdo, kdo má velkou stavební firmu a může jim pomoct. Jejím velkým problémem to bylo postavit opravdu mešitu, na kterou dokázali peníze. Aha. Takže vlastně to nejhorší, co se tam stalo a co vlastně Česká televize nevysílala, co s tím souvisí, bylo to, že když jsem byl v tom blízkém kruhu nabitým peníze, když mi seznámí s určitýma jménama. A ty jména byly jména představitelů muslimských bratrů, což je teroristická organizace, neboli v islámu je to náboženská organizace na rozšiřování islámu, udržování islámu. A vlastně ty jména vlastně znají jenom zasvěcený lidi, tudíž museli vědět, že já jsem zasvěcený. A oni to odsouhlasili. Česká televize to vlastně nechtěla vysílat, protože už to bylo moc, už takhle měla obrovský problémy s tím filmem. Takže takových věcí tam bylo hodně, které vlastně nebyly vysílané, protože to bylo spousta materiálu vlastně dostávání jakoby agent do té vnitřní sítě a bytí součástí. Oni to stopli, protože začalo to být opravdu nebezpečný s tou návazností na terorismus, což není nic neobvyklého islámu, protože islám a terorismus je jedna věc. To je jeden velký problém, kterýmu lidi nerozumí, je, že neexistuje ten moderate islám a extrémní islám. To všechno, co dělají teroristi, je přesně podle Koránu, přesně podle šary, přesně podle hadí, což jsou příklady Mohameda. Mohamed byl člověk, který denně popravoval rukou stovky lidí, usekával jim hlavu, užíval si to, psal o tom, jak to je super, spal s dívkama, kterým bylo 9 let, takže byl v podstatě pedofil. To všechno je islám. Islám znamená pokoření, to je překlad toho slova. Jo? A opravdu to, že máme tady na západě vymitou hlavu, svědčí o tom, že všechno je proti islámu. Naprosto všechno poukazuje na tom, jak je to barbarský, násilný, řekněme náboženství nebo bojovný kodex, který slouží do bytí světa. To nepochopení, jaký tady vládne, opravdu ukazuje na nějaký, řekl bych, psychologické faktory, které nám byly prostě vnucený za ty léta, protože není normální, aby člověk neviděl ten problém, který islám je, a přesto spoustu lidí před ním zavírají oči. Takže já jsem si také rozmluvil, ale opravdu těch věcí, které mám na srdci, je hodně a opravdu poukázat na to, že nemá cenu se bavit o terorismu anebo o umírněném islámu. Všechno to je jedna věc. Je to jenom o tom, jak kdo má odvahu ten islám opravdu brát vážně, a to, že se má brát vážně, na rozdíl třeba od starého zákona, kde jsou taky trošku drastické věci, je to, že islám se musí brát doslova, nesmí se měnit, nesmí se inovovat, tak se třeba stalo v křesťanství, který dneska je prostě sociální pomoc slabším. Islám byl založený jako, dřív jsem neříkal terorismus, ale řekněme bojovný kodex do bytí světa. A o to islámu jde. Jak jsi řekl ty, to je esence islámu v tom všem, že vlastně všechno je překroucený, jo? Že vlastně nikdo vyhodí do vzduchu nevinný lidi, děti, boje na území protivníka vlastně a vraždí nevinný obyvatele, je srovnávaný, je to vlastně manipulace psychologická, je to srovnávaný s někým, kdo se tady mírumilovně sám se poškodil, upálil se na náměstí, aby demonstroval to, že tady nějaká totalita je. A islám sám o sobě je totalitní. Když se podíváme na tom, jak funguje totalita, jak vlastně porušuje základní ústavní zákony, je to samé, co islám porušuje, a přesto ho trpíme. Je to nejvíc legální věc,
která na světě existuje, nejvíc ilegální totalitní systém a přesto tady trpíme, ač netrpíme ostatní mnohem slabší totalitní systémy. Mě by zajímalo z toho, co si nám tady řekl, tak jsem pochopil, že tam existoval nějaký plán, že ty jsi tam byl infiltrovaný s tím, že máš zajistit sponzory na výstavbu mešity. A proto tě ten úzký okruh vedení mešity a ty nejvyšší představitelé mešity na Černém Mostě měli mezi sebe vzít a seznámit tě s nějakými lidmi důležitými. Pochopil jsem to správně. Ano, takže je to na kameře zaznamenaný. Aha, jasně, takže to byla v podstatě taková policejní práce, kde se... Byla to policejní, je to zajímavé, co říkáš, protože vlastně je smutný, že žádná policejní práce do té doby nebyla udělaná a že vlastně občané museli zdarma a pro dobro svých spoluobčanů, pro nic jiného jsem to nedělal, dělat práci za tajné služby, který místo toho, aby se opravdu věnovali tímhle věcem, měli své agenty v nebezpečných organizacích a městech, kde si verbují teroristi a vytváří terorismus, tak místo toho postihují lidi na Facebooku, že vyjadřují svobodně svůj názor. To je policejní práce tajných služeb dneska. Snaží se udržet tu republiku tak, ale ne pro dobro svobody a civilizace, ale aby se udržel ten politický systém. Když se vrátím ještě zpátky do té mešity, co vlastně z tvého pohledu se v mešitě káže v rámci výuky náboženství a je třeba naprosto evidentně v rozporu s naší legislativou, s naším právem? Tak já bych řekl, že vůbec v rozporu s celou naší civilizací, jak existuje, protože islám, jeho základ, to, co se káže v každém, říkáme skoro v každém tom kázání, kterým jsem byl, to, že prostě je potřeba islamizovat Evropu, otevřeně to říkají. Sáňka, další představitel Abbás, v Čechách říkají, že prostě je potřeba jinými slovy islamizovat Evropu, protože muslim nemůže žít v podmínkách, kdy mu vládne nemuslim. To je pro něj hřích, on za to bude trpět po smrti a to nikdo nedopustí. A když se doslýcháme, omlouvám se, ale když se doslýcháme, že islám je míromilovné náboženství a že v zemích, kde je islám, vedle sebe žijí muslimové a křesťané v míru, tak jak si tohle máme vysvětlit? Tak míru, no. Nevím, proč se od 70. let populace křesťanů v Libanonu změnila z 50 na 20%, co se stalo s těma 30%. Ve chvíli, kdokoliv je nevěřící, to znamená, kdo nevěří islámu, je podřadný, může fungovat buď jako otrok, pokud nekonvertuje, nebo bude se zabít, nebo bude fungovat jako pes v podstatě. Má podřízenou pozici. Takováhle věc se káže v České republice, v mešitě? Takováhle věc se tady ideově opravdu rozšiřuje? Je to zajímavé, že čím dál je ten islám od arabského světa, tím víc je radikalizovaný. Jakoby ty lidi si potřebovali dokázat, že jsou lepší muslimové než Arabové, že jsou víc papeštější než papež, jak se říká u nás. Nemůže to vysvětlit ten faktor, zkoumají to psychologové, ale tyhle věci se kážou, to, že potřeba islamizovat naše nemorální, nemravní způsoby, že se ženy oblíkají jako děvky, že prostě se tady smilníme. Prostě opravdu naše civilizace je považovaná za absolutně ne druhořadou, ale podřadnou. Jsme na úrovni psů. To znamená, že z pohledu islámu naše civilizace je špatná a když my přijmeme islám, tak vlastně budeme ti dobří, kteří nebudou smilnit, nebudou, já nevím, co jsme tady ještě zmínili, ženy se budou cudně oblíkat. To znamená, že vlastně ta civilizace by se vrátila k nějakým dobrým hodnotám, řekněme. Takhle by to vnímal muslim? Takhle by to vnímal muslim i přesto, že nějaký důvod, proč ty lidi z islámských zemí utíkají k nám, že tady zemí nefunguje. Tak když to je dokonalý, proč nezůstanou? To je takové, jako na to se neodpovídá. Aha. A kde to končí teda? Pořád se bavíme v rámci toho, co jsi zažil v mešitě na vlastní oči, na vlastní uši. Kde to končí, to moralizování, řekněme, společnosti? Ve chvíli, kdy opravdu bude hlavní zákon, byl šaria, muslimský zákon. Ale v šaria, pokud dobře vím, tak šaria je naprosto diskriminační. Diskriminuje ženy, diskriminuje nemuslimy. Je to tak? Prostě kdokoliv byl je nemuž, nemuslim, je na posledním místě. Ženy jsou pod úrovní dobytka, protože dobytek slouží, dává maso, dává mlíko. Žena prostě opravdu má velmi málo práv, skoro žádný a spoustu věcí musí. Do dneška se za to kamenuje, spoustu záběrů, kdy ženou zakopou pokrk, hází na ní velmi malý kameny po hodně dlouhou dobu, dokud neumře. Tak to jsme určitě všichni viděli. Já bych se ještě zeptal, v reportáži na České televizi jsme se doslechli o tom, že v mešitě na Černém Mostě se vyučuje, jak správně ženu být. Můžeš nám k tomu něco říct? To je věc, která mě naprosto šokuje, že v naší společnosti, která je naprosto
kde jsou vyrovnaná práva žen a mužů, je antidiskriminační vůči čemukoliv, dokonce i když k nám přichází úplně jiná civilizace, tak my jsme natolik papežští, že nemůžeme diskriminovat ani jinou civilizaci, která má úplně jiné hodnoty. Jak je možné, že v naší antidiskriminační společnosti se káže taková věc jako bití žen? Islám vypadá, že má speciální místo. Jestli nějakým způsobem se podařilo, ať už vlivem politickým nebo jiným, to, co normálně nikomu nepřijde na mysl a neprojde v normální situaci, tak muslimům projde všechno. Včetně nových zákonů v Evropě, že vlastně cokoliv řekneš proti islámu, se to ti může žalovat a prokázat musíš ty, že jsi to neřekl, ne, že on to řekl. Dokonce je to, že vytváříš nepříjemnou atmosféru. Může být žalovatelný do vězení. Takže možná v tom, že tady je možný všechno. Islám si vydobil takový místo, že cokoliv je islám, všichni dávají ruce pryč. Nevím, jaká psychologie zatím je, jaká politická korektnost, ale je to naprosto proti lidskému rozumu a komukoliv to přemýšlí, dá se dohromady 1+1. Když je napadlo k tomu morálnímu světu, jsem chtěl říct, ten morální svět, který nám je dávaný za příklad Afghánistán a Pákistán, třeba v Pákistánu je 90 nejvyhledávanější slovo v Google, to jsou zprávy z Google, je, myslím, že to je donkey sex. Je to sex, videa s oslem, je tam animal sex, je tam child rape, myslím na 3. místě, znásilnění dětí. To jsou videa, které si ty lidi přehrávají. Nejčastěji to jsou dokumenty z Google a myslím, že to hodně svědčí o psychice lidí a jaký islám opravdu má na lidi potlačující vliv na jejich psychiku. Že vlastně nejenom my jsme obětí islámu, budeme, když to půjde dál, ale především oni jsou obětí. A proto jsem ne proti muslimům, ale islámu, protože zotročuje vlastní lid. Nedává na výběr. Já bych se ještě zeptal, jestli jsem to dobře pochopil, tak potom, co ty si natočil ten dokument, infiltroval si se do mešity na Černém mostě v Praze. Předali jste ten materiál policii? Mě bylo 25, mi to nenapadlo v té době. A ještě se zeptám jednu věc. Tak, jak jsme si spolu povídali před natáčením, ty si mi řekl, že vlastně byla na tebe vydaná fatva. To znamená, že byl vydaný nějaký příkaz nějakým muslimským trest smrti knězem na trest smrti. Co jsi dělal, jak jsi se cítil? Emigroval jsem, no. Protože chtěl jsem dělat dobrou věc pro nás všechny, pro naši budoucnost a takhle to funguje. Jakoby člověk nemá člověk, v islámu nemá svobodu slova. Cokoliv řekneš v podstatě a nelíbí se, i když je to pravda o islámu, i když sdílíš pravdu o islámu nebo mluvíš pravdu, tak když se týká islámu, tak vlastně ti za to odsoudí i v rámci našeho právního státu. V západní Evropě podle šary ti můžou poškodit, i oficiálně u nás samozřejmě mají na to své páky a své prostě lidi, kteří operují na území. Takže islám má takovou svou enklávu. V podstatě mluvit o islámu pravdu nebo sdílet pravdu je trestný, prostě protože to poškozuje islám. Jedno, že to je pravda. Což si zobrazili vlastně v reakcích na ten film, protože Saudská Arábie, nebo vláda Saudské Arábie se dvakrát stěžovala České televizi, která s tím měla problémy, že vlastně ten film poškozuje islám. A že prostě žádají odškodnění, žádají nějakou kompenzaci, stažení filmu. A že si Česká televize ohradila, že vlastně to je pravda, že s tím nehlasila problém, tak z pohledu islámu to je problém pořád, to nevidíš, že to je pravda. Rozumíš mi? Že říkáš informaci, že to není jakoby poškozující informace, důležité je, že to nějakým způsobem vrhá negativní stín. A to myslím, že esence islámu potřeba pochopit, že jedno, jaký jsou zákony, nebo co je nějaká lidská svoboda, islám je na prvním místě, cokoliv ho poškodí. Rozumím. Ještě se zeptám zpátky, to je ta věc, která mě opravdu zajímá nejvíc. My jsme se tady bavili o tom, že vlastně ten dokument měl asi 30 minut nebo 40 minut na České televizi. Vy jste natáčeli 3 měsíce, 2krát týdně, několik hodin, to znamená, že toho materiálu určitě existuje hodně. Co nám můžeš prozradit řekněme, z toho, co se neodvysílalo v České televizi? Jestli tam byly ještě nějaké zajímavosti ohledně kázání, ohledně toho, jak to funguje v mešitě. Samozřejmě bylo tam pobízení k tomu, jak jsi říkal hezkýma slovama, vlastně návrat k morálce, což jinýma slovama znamená jako do důsledku islamizace Evropy. Jo? Nic jiného to není. Projevy nesnášenlivosti vůči všem, prostě vůči ženám, kteří se špatně oblíkají, vůči prostě lidem, kteří nevěří v Boha, vůči lidem, kteří vlastně nepodporují právo šaria, nevytvářejí pakty a kartely, jak je to prostě v islámském světě zvykem, takhle funguje ekonomie. To, že prostě šaria by měla být nad českým zákonem a ústavou, vůbec zastavení, že člověk má nějaký právo, i když je žena. Jo? A mě nejvíc jako baví, když se ohrazují ženy a snaží se být jakoby
takový ty tolerantní, milí a humánní, to není nic jenom zbabělost, to je politická korektnost, která nevyplývá z pravdy, protože nám se bude dařit dobře, my proto bojovat nemusíme. Muž v islámu má velmi pěkný postavení, kdo boje trpě jsou ženy a pro ty ženy to děláme. Pro naše matky, pro naše přítelkyně ženy, pro naše dcery, pro všechny ostatní sestry ženy. Proto by všechny ženy pro svoje sestry měly opravdu bojovat proto, aby tady byly rovnocenný zákony a nebyla tady žádná totalitní ideologie. V této době nejvíc hrozí islám. Jestli si dobře pamatuju v reportáži, ty jsi vlastně poprvé do mešity přišel se svojí přítelkyní a tvojí přítelkyni tam nebyl umožněný vstup. Nebo nebyl jí umožněný minimálně vstup tam, kam byl umožněný tobě. Jak to vlastně funguje v mešitě? Jak tam funguje ta rovnocennost muslimek a muslimů? Tak asi to funguje trošku líp, než by to mělo fungovat podle Koránu. Jo? Žena je takový ten plazící se tvor, který nic nesmí, ale mají samozřejmě svoje místo, kde se modlí podzemí, mají tam i svou jako segregovanou jídelnu, kde mají velmi chudý vybavení, jsou tam zaplento. Mně se podařilo to se taky nevysílalo, takový fígel, jakoby omylem vniknul do té ženské jakoby části, jsem se ztratil, abych to natočil, jak vlastně ve chvíli ty ženy byly neodhalený, jaký tam je fanatismus i mezi Evropanama, že když tam vnikneš jako muž a oni nemají přikrytý obličej, nemluvím o tom, že jsou nahoře bez, ale jenom nemají přikrytý obličej, mají šátek, ale nemají obličej přikrytý, jakou hysterickou fanatickou reakci to vzbudilo, jo? A jak moc ty lidi jsou opravdu nemocní tím islámem a jaká je to prostě v podstatě choroba, co můžu pozorovat. Zeptal bych se tě, mohl by si nám povyprávět nějaký příběh z mešity? Třeba o tom, jak vás učili, jak se správně má být žena. Na to byly celkem speciální sezení, krom toho, že tyhle ty věci se běžně vysílají v televizi, když si člověk naladí arabskou televizi a rozumí tomu, nebo jsou tam anglické titulky, což bývá pro nearabsky mluvící muslimy, kteří třeba žijou v Evropě, kteří žijou v Americe a nerozumí arabštině dobře, nebo je to nějaký přízvuk arabský, tak v podstatě to, jak správně být ženu, aby ji člověk potrestal a měl nad ní vliv. Takový to, že aby jak ji mlátit tak, aby dál mohla pracovat, byla dobrým v podstatě otrokem, to je její status v islámu, ale nebyly na ní vidět žádný stopy. Jinak aby mohla pracovat, a pokud je v západní zemi, aby náhodou nemohla jít na policii. Jo? Což jakoby asi stejně v Německu nehrozí, protože tam většina tureckých žen nemluví německy, že jsou zavření doma už několik generací, když žijou v Německu. Takže tam je takový jakoby bytí otevřenou dlaní, kdy se nedělají fackování do různých částí těla, do tváře, na krk, prsa, to je prostě velmi bolestivá věc a nezanechává monokly, pokud to je otevřenou uvolněnou dlaní. Takže takovéhle věci se v mešitě přímo tyčí, jaký má ti tyčí, nebo hůlko, nebo holí prostě na třeba podél páteře, aby to zase nezanechávalo prostě jakoby nějaký poničený kloube, aby mohla pracovat, aby neměla lokty nebo zápěstí poničený. Prostě místa, kam protože je to normální, že synové bijou své matky, protože to vidí od svého otce. To násilí na ženách je běžná věc, my si to nemůžeme představit, ale jsem opravdu chtěl dělat ten film, aby lidi pochopili, že to nejsou ty samý lidi jako my, kteří tam mají jenom trošku jiný software, kteří mají úplně jiný operační systém, ty lidi fungují úplně jinak. Tomu se pomalu ani normálnímu člověku, Evropanovi, nechce věřit. Jak se na takovouhle věc dívají čeští muslimové, kteří chodí do té mešity a dostávají takováhle kázání? Vystupují s tím, že tohleto prostě v Čechách se učit nebudou, že tohleto je proti zákonu. Jak se na to dívají české špičky islámské, jestli jsi se s někým setkal v mešitě na Černém mostě? Tak v tom dokumentu vidí, že prostě sám Sáňka, jako představitel obce, mluví o tom, že bys měl určitě najít muslimku, protože prostě si ona všema věcma budou seznámená, bude víc poslušná. Těch výpovědí muslimek, kteří se dokázali osvobodit, když se jim to náhodou povede a nikam utíct a nebyt tam pronásledovaný tou mezinárodní komunitou. A těch výpovědí je dost, aby to člověk přišel z první ruky. A stále se bavíme o Čechách, o Praze. Bavíme se o Čechách, tam samozřejmě bych se vrátil k tomu, že papež těžší než papež. Takže ty Češi. Není to jenom o Češí, že my jsme takový, jako, že ohneme záda i před imigranty, před čím, když to teda Evropská unie chce, že se nezbouříme, jako třeba by to nastalo v Americe, ale že ty lidi jsou víc radikalizovaný než samotní radikálové, což je normální. Možná je to trošku patolízanství, chtít se vyrovnat, chtít si udělat oko, chtít být za toho hrdinu, nebo prostě zakomplexovanost těch lidí, ale já tím, že se zajímám nějak o psychologii, řekl bych, že spoustu těch lidí má nějaký druh psychologické choroby a řeší to prostě fanatismem v podstatě. Takže třeba pan Sáňka jako představitel muslimské obce v České republice rozhodně není ten člověk, který by v mešitě vystoupil a řekl,
pánové, vážení imámové, tady se v České republice nebude kázat o tom, jak se správně má být žena. Ne, naopak to podporuje, protože pro ní jsou ty lidi svatí, jsou to bozi v podstatě, propaguje to, jenom to změkčuje vůči médiím. Ale ty rady, osobní rady, které jsem dostal od Čechy muslimů, jejich reakci během toho kázání, zvolávání, jo, natřemím to, prostě dobijeme Evropu, od našich občanů, rozených Čechů, normálně, řekněme, biologicky bílých lidí, zrzavých lidí, prostě opravdu našich občanů, netmavý pleti, bylo opravdu víc než nadšení, který bylo z řad imigrantů, kteří už tomu nějak vyrůstali, nějak to brali, kteří se dobrovolně rozhodli do toho jít, ne z kulturního podtextu, jako třeba spoustu muslimů, ano, ale prostě protože se jim líbí tyhle ty fakty, tyhle ty body v tom náboženství, který se neuvádí v médiích, ale běžně se uvádí na každém kázání. Každý to může vyzkoušet, říct, že jste být muslim a dostane to samý v podstatě, co já. Takže, jestli tomu dobře rozumím, setkal jsi se během těch 3 měsíců, každý týden 2krát v mešitě v Praze, s někým z těch českých muslimů, kdo by vystoupil a řekl, ne, tohle